Dobrý den, jmenuji se Josef Růza a toto je motivační video na obor inovativní podnikání. Takže už vlastně 3 roky se věnuju oboru stříhání. Je to vlastně práce, která mě naplňuje, baví mě to a vlastně i do budoucna přemýšlím, že bych chtěl v tomto oboru podnikat a otevřít si i vlastní produkt. Narodil jsem se do rodiny, která už podniká několik desítek let. Už od malička jsem se účastnil tím, že se například tady tačkovi pomohl vyčistit autobus nebo nějaké jiné vozidlo, nebo i třeba opravit, protože vlastně ty opravy si děláme sami. A od 18 let už se aktivně účastním v řízení firmy, už jsem procestoval několik desítek zemí a pokračujeme dál. Ve 3. ročníku jsem absolvoval 2týdenní praxi tady ve firmě 2K Group, kde jsem si vyzkoušel mnoho pozic, od rozebírání kamionů až po dispečera. Naučil jsem se s administrativou a pochopil chod této firmy. Studuji obchodní akademii, obor ekonomické liceum a právě to mi dalo zkušenost s vedením firmy a chápání ekonomiky. Inovativní podnikání mě zaujalo tím, že obsahuje praktickou část, kde mohu uplatňovat své dovednosti, jako je například řízení firmy, a tímto studiem vlastně nadále zlepšovat své dovednosti a nabírat i nové zkušenosti.